odešel od toho plakátku a došel sem, tak už jsem zapomněl, jak se jmenuje přednášející, ale MK, to si pamatuju. Ale bude to primáti moří, takže to bude fantastický, bude to o evoluci hlavonožců. A dneska to bude ještě fantastičtější, protože profesor Jaroslav Petr z výzkumného ústavu živočišné výroby a zároveň z univerzity ze Suchdola nám poví něco o báječném novém světě 2.0. Myslím si, že se máme na to. Teda na ten báječný nový svět tady. A uvidíme. Děkuju, děkuju za pozvání, děkuju všem, kdo přišli, a my, když jsme dávali dohromady téma tyhle přednášky, tak jsme se domlouvali, že bychom to nazvali báječný nový svět, a ne, že geneticky vylepšené lidstvo už není science fiction. Takže podívejme se na to, budeme se bavit o zásahlých do dědiční informace a ty zásahy do dědiční informace děláme už delší dobu a dělali jsme je poměrně jednoduše, dá se říct někdy přímo brutálně, ale přesto to mělo velmi zajímavé výsledky a hmatatelné výsledky, příjemné výsledky. Takže jsme získali například nový typy odrůd zemědělských plodin. Získali jsme nové léky a nové materiály. A dokonce se povedlo i těmi velmi jednoduchými metodami zasáhnout do dědičné informace člověka tak, že se podařilo napravit vrozené dědičné choroby. Takže tomuhle tomu odvětví, tomu těm zásahům léčebným se říká genová terapie. A tu genovou terapii si teda můžeme představit jako, že to je návrat k normálu. Na začátku ten člověk není v normálním stavu, je nemocný, trpí. Hrozí mu často při těch vážných genetických defektech mu hrozí smrt v blízké budoucnosti. A na konci ten člověk se přiblíží k normálu, uzdraví se, nebo jeho symptomy toho, nebo projevy toho onemocnění ustoupí. První genová terapie byla provedena už v roce 1990. Udělali William French Anderson a udělali na děvčeti, který mělo poškozený gen pro adenozin deaminázu, v důsledku toho nemělo plně funkční imunitní systém a ohrožovali i banální choroby. Dneska je tý Ashantida Silva, tenkrát jí byly 4, takže to má lepší matematické schopnosti, než já tak lehko spočítá, kolik jí je a má se člověk světu a jí dobře. A tady máme jednu z posledních úspěchů. Spinální svalová atrofie 1, to je choroba, při které to dítě většinou nedožije 2 let věku a ten konec je docela drastický, ošklivý, protože tomu dítěti odumírají vlastně motorické neurony. A tady vidíte, že tohleto děvče určitě je starší než 2 roky a vidíte, že běhá, že žádný problém nemá a je vyléčená právě tohletou genovou terapii. Takže tohle to jsou zásahy do dědiční informace, proti kterým by, troufnu si říct, tady v tomhletom sále málo kdo protestoval. To asi budeme všichni brát, že to je v pořádku. A když se podíváme na něco, čemu říkáme genové vylepšení, tak to je trošku jiná situace. Tam na začátku je ten člověk zdravý, normální, a na konci získá nějakou novou, z hlediska toho, co je nám vrozeno, dejme tomu nepřirozenou vlastnost. A to už je postup, nad kterým se možná někdo otřese a řekne si prostě, tak to ne, tohle to už je za hranicí. Ono to není tak úplně jednoduché, protože co je normální? Kdo z nás je normální? Představte si, že v české populaci mezi dospělými má 75% lidí nadváhu. Mezi těma 75% je 25% lidí, kteří jsou obézní. Teď tam máme ještě takový ty vychrtlíky, co mají nenormální váhu zase ze spoda. Tak si vemte, kolik lidí má to, co lékaři považují za normální tělesnou hmotnost. Tak to jsou ti normální, vždyť jsou v menšině. Není normální to, co je medián populace nebo průměr populace. Vidíme, že říct si, co je normální, není tak úplně jednoduchý. A co je vylepšení? Michael Jackson jistě měl představu jasnou o tom, co je vylepšení, a troufnu si říct, že mnozí z nás se s ní nestotožnili. Na
Takže ani to není úplně jednoduchý. A co je tedy ten normál? Tady máme ukázku toho, co je skutečně normál. To znamená, když potkáme tuhle bakterii, která je tam ode mě napravo od vás nalevo, Clostridium tetani, a nakazíme se, tak onemocníme tetanem a i v zemi, která má velmi dobrou lékařskou péči, tak máme docela slušnou šanci na to, že budeme umírat v křečích, při kterých doslova praskají kosti v těle. To je, prosím, pěkně normální. A troufnu si říct, že všichni, jak jsme tady, aspoň doufám, normální v tomto ohledu nejsme, nebo jsme prodělali očkování proti tetanu. Čím jsme získali naprosto nepřirozenou vlastnost, odolnost vůči Clostridium tetani. Zaplať pánu za to, že tak jsme očkovaní. Takže v podstatě jsme se očkováním posunuli za hranici toho, co je normální. Dokonce i ta nejorganizovanější hmota, kterou ve vesmíru známe, to je lidský mozek, tak dneska se snažíme ho posunout za hranice normálu. Existují léky, které užívají lidé, kteří trpí poruchami pozornosti, hyperaktivitou, hyperaktivní děti, ale tyhle ty léky ve stále větší míře berou i lidé, kteří tyhle ty problémy nemají, protože se po těch lécích lépe soustředí, víc si zapamatují, takže z těhož vyplývá, že jedni z nejčetnějších uživatelů jsou studenti, včetně studentů českých univerzit. Neříkejme si, že to tady u nás není. Je, vím to 100%. Takže třeba ve Velké Británii stoupl za poslední 3 roky počet lidí, kteří užívají duševní doping, na 3x. Z 6% na 18%. Ve Spojených státech se předpokládá, že tohle to užívá každý 5. vysokoškolák nějakým způsobem. Někdo před zkouškama, někdo každý týden, někdo před párty, aby byl vtipný. Jo. Takže proč si nevylepšit svoji DNA, svoji dědičnou informaci? Když se na to budeme ptát etiků, bioetiků, tak můžeme dostávat různé odpovědi. Mně se líbí ta, kterou dává Arthur Kaplan, který říká, nikdo není dokonalý, tak proč nebýt lepší? Proč si nevylepšit smysly, paměť, imunitu, metabolismus? Takže zase existuje důvodné podezření, že genetickému vylepšování člověka dochází už delší dobu, a to ve sportu. Protože existuje cosi, čemu se říká genový doping. To znamená metody genové terapie, které původně byly určeny k tomu, aby uzdravovaly lidi, tak jsou dneska používané okoutně ve sportu k tomu, aby se zvýšil výkon těch sportovců. Je to v celku to pokušení obrovské v tom sportu, protože, co si budeme povídat, genová terapie jako taková, tak musí mít poměrně razantní účinek. Pro sportovní doping, včetně genovýho, nemusíte mít razantní účinek. Vám stačí, když získáte malou výhodu proti těm svým soupeřům, protože o vítězství často rozhodují setiny sekundy, centimetry nebo milimetry. A to vám stačí. Zatímco genová terapie by měla působit dlouhodobě, abyste prostě byli uzdravení do konce svých dnů, tak u sportovního dopingu stačí, abyste měli ten malý náskok proti těm konkurentům zrovna na tom šampionátu, zrovna na těch olympijských hrách, zrovna v té chvíli, kdy zkoušíte překonat světový rekord. A zatímco u genové terapie máme vysoký standard na to, aby to bylo bezpečný, tak těm klukům a holkám, který se živí sportem, který třeba vlastně neumí v tom životě o moc víc, než vzít voštěp a zahodit ho někam hrozně daleko, tak je tohleto úplně ukradený. Protože třeba ty Montgomery bývalý světový rekord má v běhu na 100 metrů a člověk usvědčený z klasického dopingu, tak říkal, že kdyby vyhrál za to olympijskou medaili a za cílovou čárou umřel, tak mu to stálo za to. Takže Lee Sweeney, který se zabývá právě stimulací růstu svalů, zásahama do dědičné informace, tak tvrdí, že poslední olympiáda, kde ještě nebrali medaile geneticky dopovaní sportovci, byla v Aténách. To bylo 2004. Máme 2019. Takže
Tohle to všechno se dřív dělo metodama genového inženýrství, který připomínali situaci, kdy přijdete po tmě před stodolu s nabitou brokovnicí a vystřelíte. Protože ta brokovnice má pořádný rozptyl a stodola je velká a vy jste docela blízko, tak máte docela slušnou šanci, že se strefíte. Stejným způsobem jsme zasahovali do dědičné informace nejrůznějších organismů, včetně toho lidského. Ta klasická genová terapie, tak jak ji dělal William French Anderson, tak se někdy připomíná k tomu, že přijdete do servisu s autem, který má rozbitý reflektor. Mechanik vám tam ten rozbitý reflektor nechá a na střechu vám místo něj našroubuje novej, svítící. Takže podobně jsme teda na tom byli donedávna. A řekněme si, že třeba v roce 2000 se léčil Alan Fisher ve Francii, vyléčil prvních 12 kluků z tzv. Poruchy nebo poruchy imunitního systému, těm klukům se říká bublinový děti, to znamená zase selhání imunitního systému z jiných důvodů, než měla ta Ashantida Silva. A z těch prvních 12 vyléčených 3 kluci dostali leukémii a jeden na ní umřel. Právě proto, že ten zásah byl prostě na nevhodném místě. V současné době jsme svědky genetické revoluce. Skutečně, dneska se odehrává revoluce, která je možná významnější, než byl v objev dvojitý šroubovice mocným krikem a Rosalind Franklinovou. Nebo když se udělala první rekombinantní DNA a začalo genový inženýrství. Proč si myslím já, nebo proč spousta lidí si myslí, že je to revoluční, byť veřejnost to tak nechápe, což je šílený a je to špatně. Protože máme tady techniku, která se jmenuje CRISPR-Cas9. Tady máme aspoň 3 lidi, kteří se na tom významně podíleli. Ten tábor těch lidí, kteří na této technice, na tom jejím vývoji pracovali, je mnohem, mnohem širší, ale představme si Pen Zhanga z Massachusetts Institute of Technology a tyhle ty dvě dámy, vlevo z vašeho pohledu je Emmanuelle Charpentier, Francouzka, která v současné době pracuje na Max Planck Institute v Berlíně, a vedle ní je Jennifer Doudnat, což je genetička, která je biologka, která pracuje na University of California v Berkeley. Takže tihleti tři jsou ústřední postavy, v současné době se perou o patent, kterým lítají miliardy dolarů. Není rozhodnuto, kdo teda se na tom nakapsuje víc, nakapsují se určitě všichni. Kdo ho dostane, tak dostane asi Nobelovku. Říká se, že Nobelův výbor čeká, kdo dostane patent. Bylo by trapný, kdyby někdo dostal patent a druhý Nobelovku. Takže ten systém CRISPR-Cas9 není nic, co by spadlo z nebe, co by tihle ti tři, byť jsou to geniální mozky, tak by vymysleli jako od základu. Je to v podstatě okopírovaný imunitní systém bakterií, kde se ta bakterie brání proti dědiční informaci viru, který napadly bakteriofágů a umí na nich najít specifický místa a tam střihnout. To znamená, když tam ten fág vleze, pošle tam tu svoji dějíšnou informaci, tak ta bakterie umí rozstříhat na vybraných místech na kousíčky a zlikvidovat. Takže tohleto bylo použito pro tenhle ten zajímavý nástroj. Podívejme se, jak ho, on má dvě takové komponenty. Ta první můžeme si připodobnit čuchacímu nebo slídícímu psovi, který je schopný najít dědiční informaci přesně vybrané místo. To není legrace. Člověk má 3 miliardy 200 milionů base pair, čili písmen genetického kódu. Kdybyste to přepsali na počítači, tajemství Roman 12 a řádkování 1 po obou dvou stranách a ty papíry naskládali na sebe, tak vznikne štos vysoký 50 km. To máme v každý buňce tohleto. A v této hromadě papíru tenhle ten systém umí vlízat tu přesně na to vybrané místo, na to slovo nebo kombinaci slov a říct tady. A zároveň tam zavleče molekulární nůžky, enzym, který mu říkáme nukleáza, a ten enzym tam tu dvojitou šroubovici přestřihne. Přesně v tomto vybraném místě provede střih. Takhle to vypadá v reálu. A co se stane na tom vystřiženém místě? Stane se tam buď to, co je vlevo, to znamená, vznikne tam něco, čemu se říká dvojitý zlom, což buňka nesnáší a začne to okamžitě opravovat. A opraví to většinou s chybou, takže když vy provedete střih v místě nějakého genu nebo nějakým důležitým místě, tak ta buňka to tam zalátá nějakým relevantním způsobem a ta sekvence se vlastně poškodí.
často ztratí smysl, takže tímhletím způsobem můžete vyřadit gen z činnosti. Mysleli jsme si, že ta oprava probíhá naprosto náhodně. Teď se ukázalo, když se na to pustila umělá inteligence, tak ta je schopná v tom najít jakýsi takový systém. Takže dneska jsou ty lidi schopní vlastně předpovídat, jakým způsobem asi si to tam ta buňka zalátá, což mně přijde úplně nepochopitelné. A neméně zajímavá je ta situace vpravo, kdy teda v tom přestřiženém místě ještě tam vložíme kopii nebo nějakou sekvenci, nějaký kus dědiční informace a ta buňka si to na tom přesně vybraném přestřiženém místě do toho zabuduje. Takže můžeme vkládat informaci do dědiční informace, novou informaci. Tady máme Martina Dínka, který právě stál u zrodu té techniky, pracoval pro Jennifer Doudna a ona sama ve svý knížce, kde to popisuje, tak teda mu skládá hlubokou poklonu, protože tenhle ten český biolog nebo český chemik tak se významně přispěl k tomu, že ten CRISPR-Cas9 funguje. Takže to je česká stopa v tomhletom úžasným příběhu. Hlavní rizika jsou v tom, že se ten čmuchací pes splete. Že prostě zabloudí a sedne, zavede ty nůžky někam, kam neměl. To se prostě stává. Je dneska celý systém opatření, jak tohleto eliminovat, ale může se stát. To znamená, pokud bychom v tom organismu nám zabloudil ten CRISPR na nevhodné místo a bude to v tělesných buňkách, somatických buňkách, tak tam může napáchat vážné škody, ale když to tak řeknu ošklivě, Jarda Flegr se mnou bude jako evoluční biolog určitě souhlasit, z hlediska evoluce se nic neděje, protože to chcípne s tím nositelem. Problém nastává ve chvíli, kdy tenhle ten zásah provedeme na embryu nebo na pohlavních buňkách, protože pak, pokud tam došlo k chybě, nebo i ten náš zásah cílený, tak ten zůstává v dědiční informaci a dědí se z generace na generaci. A to je to, o čem budeme za chvíli hovořit. Takhle ten přenos z generace na generaci, tak ten je dneska to, o čem se bavíme. Řekněme si, že bychom se vlastně neměli mít o čem bavit, protože to máme zakázané. I v České republice existuje něco, čemu se říká ovědecká deklarace, byla přijatá v roce 1997 a pokud vím, taky ratifikovalo 29 zemí celého světa, včetně České republiky a můžeme si to přečíst. Článek 13 říká, že zásah směřující ke změně lidského genomu lze provádět pouze pro preventivní diagnostické nebo léčebné účely, a to pouze tehdy, pokud není jeho cílem jakákoliv změna genomu některého z potomků. Takže nesmí se to přenášet na další generaci. To říká ovědecká deklarace naprosto jasně. Takže položme si otázku, jestli nazrál čas k tomu, abychom článek 13 ovědecké deklarace prostě škrtli červenou tužkou a vypustili ho. A nebo, což je taková ta klasická bioetická otázka, jestli smíme dělat vše, co dělat umíme. Ta otázka přichází pozdě, protože už se to stalo. Takže odpovědi jsou jasné, kde se to stalo v Číně, kdy se to stalo v loni, kdo to provedl, Jian Uyghur, a komu to provedl, dvěma děvčatům, který jsou mediálně známí jako Nana a Lulu. Takže podívejme se, co ten Jian Uyghur provedl. On vzal vajíčka žen, spermie mužů, a ty spermie vstříkl do toho vajíčka společně s CRISPRem. To znamená s tím slídícím psem a molekulárními nůžkami, a ten slídící pes byl naprogramován tak, aby našel v dědiční informaci toho vzniklého embrya, aby našel gen CCR pro receptor CCR5, který se běžně vyskytuje na bílých krvinkách. A šmiknul ho. Takže došlo k tomu, že ten CRISPR tam šmiknul ten CCR5. Proč si vybral Jian Uyghur zrovna tenhle ten gen a proč se rozhodl ho porušit? Protože víme, že existuje mutace, který se říká Delta 32, vyskytuje se asi u 10% obyvatel severní Evropy a asi 1% těch lidí v severní Evropě má to štěstí nebo tu smůlu, jak se to vezme, že zdědili tuto mutaci od obou dvou rodičů. Tihle lidé jsou odolní vůči viru HIV-1. Virus HIV-1 leze do těch buněk právě
přes ten CCR5 receptor a pokud ho tam nemá, nebo ten receptor je pozměněný, tak se nemá kde chytit a nemůže tam být. Takže Jiang Kui-he provedl tuhletu změnu proto, aby ty děvčata chránil do budoucna před možnou infekcí virem HIV. Je to určitě vylepšení, protože ty děvčata, jim, oni nebyli nakažení, jim nehrozila infekce, oni by se narodili jako naprosto zdraví a měli by jistě řadu možností, jak se před infekcí virem HIV chránit. Ale ten Jiang Kui-he se rozhodl, že jim to dá prostě do výjimku. Za všechno se platí, to znamená, i tady se za to platí, pokud máte narušený receptor CCR5, tak se zvýšeně náchylný onemocnění horečkou západního Nilu, což je choroba, na kterou se umíralo loni v létě i v České republice. A v neposlední řadě vám hrozí vážné komplikace, pokud se nakazíte obyčejnou chřipkou, tak můžete skončit na jednotce intenzivní péče, protože máte tak těžký zápal plic, že to prostě člověk neudýchá. Takže tohle to bylo ve hře, ale co bylo nejhorší, že ten Jiang Kui-he to udělal úplně špatně. To o moc hůř už to províst prostě ani nešlo. Jo. Takže v žádném případě nenapodobil mutaci Delta 32. On tam prostě nějak šmiknul a tam vypadly nějaký písmena, jak jsme si říkali, ta náhodná zprávka tam proběhla. Takže u té Nany oba dva ty geny, které ona má pro CCR5, jsou nějak poškozený. Jestli jsou vyřazený z funkce nebo nejsou, to nikdo neví. Jestli ta Nana bude odolná nebo nebude, to taky nikdo neví. U té Lulu se to povedlo jenom u některých buněk, protože ten šmik proběh, až když se to embryo začalo dělit a postihlo jenom některé buňky. Takže u ní můžeme říct, že určitě odolná vůči viru HIV není. Takže to byly jeho lapsy, dejme tomu takový ty biologicko-genetický. On se ale dopustil ještě dalších lapsů. Například těm dobrovolníkům, kterým mu poskytli ty vajíčka a ty spermie, tak předložil povolení etické komise té kliniky. To bylo padělané. Těm dobrovolníkům vůbec neřekl, že bude zasahovat do dědiční informace jejich budoucích dětí. On tam v tom takzvaném informovaném souhlasu má výrazy, které mluví o vakcinaci, očkování. A dobře věděl, že tohleto Čína sice není signatářem o vědecké konference nebo konvence, ale Čína má tohleto od roku 2003 zakázáno. Takže Jiang Kui-he tohleto oznámil do světa na konferenci v Hongkongu, kam si pro něj dojel děkan jeho fakulty, odkud ho v zápětí vylili, že jo, samozřejmě. A od té doby Jiang Kui-he nikdo neviděl. Kde je, se můžeme dohadovat. A analýzy, protože proběhlo vyšetřování, agentura Nová Čína vydala takový tiskový prohlášení o tom, jak to vyšetřování probíhá. Tak tam je v závěru konstatováno, že všechny tyhle ty hříchy, které jsem tady vyjmenoval, tak se při vyšetřování potvrdily. A je tam závěr, že Jiang Kui-he to udělal nejenom pro slávu, ale i pro peníze, pro zisk. Vážení, Čína má korupční paragraf, kde se v trestním zákoníku pamatuje na tenhle ten prohřešek, jako je korupce, i trestem smrti. Takže není vyloučený, že to ten Jiang Kui-he odnese opravdu hodně krutě, jo? Což by mu asi přes to, co udělal, nikdo nepřál. Takže je tam ve hře ještě jedna zajímavá věc. Gen CCR5 zřejmě potlačuje něco, čemu říkáme neuroplasticita. To znamená pružnost mozku, schopnost mozku naučit nový nervový obvody novým věcem. Takže podívejme se, tady máme výsledky pokusů na myších, který mají poškozený jenom jeden gen CCR5, druhý mají v pořádku. A ty myši, když se podíváte, ty se testují na takovém bazénu kulatým, kde je voda, která má nějakou barvu, aby tam nebylo vidět pod hladinu. A těsně pod hladinou v jednom místě je plošinka. Oni tam tu myš hodí, ona musí plavat a náhodou najde tu plošinku, že jo, může tam vylíst, je venku z vody, nemusí plavat, je jí fajn. A když ji takhle párkrát tam namočíte, tak ona si zapamatuje, kde ta plošinka je a pak už plave víceméně rovnou té plošince. Ale po nějaký době
to ta myš samozřejmě zapomene, takže když ji tam pak hodíte po nějaký době, tak ona chudák zase musí bloudit. Když budete obyčejný myši, tak ty to opravdu zapomenou. Tady vidíte, čím je to blížký žlutý a červený a fialový, tak tím intenzivněji se tam ta myš pohybovala. Takže vidíme, že nic moc, že jo, takhle byla tady, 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 ale prostě víceméně se touhlala. Ale tohle to jsou myši, které mají vyblokovaný jeden gen pro CCR5. A vidíte, že přesně věděli, kde mají tu plošinu hledat. Ta tam nebyla v téhle chvíli, jo. Takže byli tam marně, ale šli na to správné místo. Ty si to furt ještě pamatoval. Takže víme, že ten mutace toho genu CCR5, ta delta 32, tak zvyšuje tu neuroplasticitu a dokonce je prokázáno, že v některých aspektech lidi, kteří mají ten gen poškozený, tak se líp zotavějí z mozkový mrtvice. Ne proto, že by se jim to tam opravil, jako ty buňky by se vrátily zpátky, ale proto, že jiný nervový obvody převezmou funkce toho, co bylo zničeno. To je ta neuroplasticita. A dokonce se udělal takový pokus, protože lidi, kteří jsou HIV pozitivní, tak můžou používat marakovir, což je látka, která se naváže na ten CCR5 receptor, obsadí ho a nedovolí tomu viru HIV, aby tam lezl. Jo. Takže zase, když se tenhle ten marakovir dává myším, tak ty myši jsou prostě chytřejší. Můžou mít neporušený CCR5 gen, ale když se jim ten receptor zašpuntuje tímhletím marakovirem, tak prostě dávají lepší. Dokonce se říká, že ta demence u HIV pozitivní vždycky byla dávána do souvislosti spíš se zánětlivýma procesama v mozku. Dneska se to bere tak, že vlastně, když se ty virové proteiny navážou na ten CCR5 receptor, tak ho nadměrně aktivují, takže ten prostě jede na zakázanou rychlostí. Jo. Příliš přidává plyn ten CCR5 receptor. Takže vidíme, že jsme schopní, nebo i ten Giankui byl zřejmě schopen vylepšit ty děti různým způsobem, nebo na mnoha frontách, byť to udělal nešťastně a neuměle. Takže asi se budeme ptát, jestli to lze zastavit, tohleto. Já se domnívám, že nejde. Historická zkušenost ukazuje, že jakýkoliv pokusy zastavit takovýhle nějaký proces končí neúspěch. Před druhou světovou válkou fyzik Leo Szilárd tvrdil, že když se dohodne asi s 16 nebo 20 lidma po celém světě, tak nebude atomová bomba. Hiroshima a Nagasaki jasně dokazují, že teda se mu to nepovedlo. Paul Berg, kterým se ještě budu zmiňovat, a třeba já nevím, David Baltimore, tak v 75. svolil do Kalifornie do Asilomaru konferenci, která měla dohodnout, že se nebude pokračovat na výzkum genového inženýrství. Protože z toho všichni měli hrůzu, co to může přinést. No, tak dneska po tom, co udělal Giankui Che, je jasný, že Asilomarská konference byť je dneska velebená jako akt vědců, jako ukázka zodpovědnosti, tak taky asi nevedla k tomu, aby se to stoplo. A když před více než 40 lety Robert Edwards ve Velké Británii začínal s umělým oplozením ve zkumavce u člověka, tak se nad tím pohoršoval třeba i James Watson, spoluobjevitel dvojitý šroubovice a spousta lidí volala, na to nedostal grant třeba, musel mít soukromý sponzory a tak dále a tak dále. Do dnešního dne se narodilo více než 8 milionů lidí, kteří byli počati ve zkumavce, asi s tomu reprodukcí, takže taky je jasný, že se to nepovede. Takže v současné době jsme svědky, bylo to asi před 14 dny, vyšel v Nature asi třístránkový takový otevřený dopis, podepsaný asi 20 předních vědců, který říkají, že chtějí pětiletý moratorium na zásahy do dědičné informace lidských embryí. Je tam Feng Zhang, je tam Emmanuel Charpentier, je tam Eric Lander, je tam celá řada plejáda vědců, prostě všichni říkají, my chceme, aby se to na 5 let zastavilo, aby jsme si mohli to prodiskutovat s veřejností a tak dále a tak dále. Neméně početný tábor ale říká, že pětiletý moratorium je prostě špatně, že to je nesmysl, že to je hloupost. Mezi těma lidma, kteří to odmítají, je Jennifer Doudna například. Je tam ten David Baltimore, který v 75. pomáhal organizovat Asilomarskou konferenci. A tohle to je
tenhle chlapík se jmenuje Šefra, je to bioetik ze Singapurské univerzity, ten má velmi, velmi zajímavou stať, teďka publikoval, kde říká, že všichni, ať jsou pro nebo proti moratoriu, tak se v podstatě v zásadě shodnou, že v současné době ta technika není ještě zralá, aby jsme z toho měli děti. A za druhý, že je potřeba se domluvit, nejenom věci mezi sebou, ale i věci versus veřejnost. A i z toho důvodu on si myslí, že se dá takhle to všechno uskutečnit bez toho moratoria. Jennifer Doudna například říká, jestli přijmeme to moratorium, tak se toho chytnou politici. Politici to uzákonějí a budeme to mít natvrdo v zákonech, tak jak to máme my v té vědecké konferenci. A až budeme my vědci si jistí, že už se to dá využívat pro blaho lidstva, tak budeme muset přesvědčit ty politiky, aby ty zákazy zrušili. A to teda vidí jako těžký úkol, že se s těma politikama věci dohodnou. Takže říká, radši ať tam žádná stopka není. A ať my vědci rozhodujeme o tom, jestli už to je, nebo ještě není. Jo. Samozřejmě, že se do toho vložila Světová zdravotnická organizace, tam má nějaký výbor, už na to jmenovaný nějaký panel, a ten se teďka nedávno dohodl, nebo oznámil, že by chtěli udělat databázi pokusů, globální databázi pokusů, které budou působit na tomhle tom poli, že by to evidovali. Jo. Já nevím, ale podle mě žádná evidence a žádný výbor nezabrání nějakému blbci s odpuštěním, aby udělal věc, která je špatně. Jo. A ta evidence, to bude bič na ty poctivce, který se do té databáze přihlásí. Ty nezodpovědní, ty se tam určitě do toho hlásit nebudou. Takže tady je jeden z těch odpůrců, zase odpůrců toho moratoria, George Daly z Harvardu, který na té druhé konferenci o editaci lidského genomu, která byla na University of Hong Kong, řekl, we need translational pathway. Potřebujeme najít cestu, rozumnou cestu, kterou ty techniky převedeme z experimentálních podmínek v laboratořích na kliniky. Nikdo nemluví, z těchto těch lidí nikdo nemluví o tom, že by se to mělo zarazit. Takže já si dovolím přejít českému klasikovi, Károvi Cimrmanovi, a zopakuju, že můžeme o tom vést spory, můžeme s tím nesouhlasit, ale to je tak asi všechno, co s tím můžeme dělat. Takže proč já si myslím, že to přijde? Člověk je velmi zvláštní zvíře. Ať se podíváte po přírodě, kde se podíváte, tak většina živočichů, když má lepší životní podmínky, tak to využije k tomu, aby měli víc potomků. To zvířata dělá. Člověk ne. Člověk, čím se má líp, až na čestní výjimky, teda, tak si pořizuje méně dětí. Ale investuje do nich. Koupíme jim lepší počítač, lepší mobil, zaplatíme jazykový kurzy, budou chodit do houslí, že jo, značkový boty, oblečení a tak dále a tak dále. To znamená, investuje. A je otázka, jestli nebudeme chtít investovat do genového vylepšení svých dětí. Jestli se to nestane součástí těch investic. A ono tomu bude těžký odolat, tomu pokušení. Já tady mám takovej hodně markantní případ, který je možná krajní a není to tak úplně to vylepšení. Jo. Ale představte si, že když máte mutovaný gen BRCA1, tak ženy, než se dožijou 70 let, tak mají často až 2/3 pravděpodobnost, že onemocní karcinomem prsu a 40% šanci na onemocnění rakovinou ovárií. Pokud máte mutaci BRCA2, tak je to jenom nepatrně lepší, jo? Nějakých 50% šanci na rakovinu prsu a 20% na rakovinu ovárií. Teď si to představte, jste v rodině, kde se tahle mutace vyskytuje. Měli jste před očima osud vaší babičky, vaší tety, vaší maminky, vaší sestry a teď tak vám někdo přijde a řekne, čekáte holčičku nebo chcete mít dítě, já vám můžu zaručit, že vaše dítě bude mít gen BRCA1 v naprostém pořádku a to, co jste viděli u svých příbuzných, prostě u ní nenastane. Ono teda fakt je ten, že
Tyhle ty mutace způsobují 5 až 10% všech případů karcinomu prsu. To znamená, můžete dostat karcinom prsu, i když máte tyhle ty geny v pořádku. Jo. Ale odolejte tomu, po té zkušenosti. Ta osobní zkušenost v těch případech hraje strašně silnou roli. Pak do toho vstoupí i nutná dávka emocí a je rozhodnuto. Takže já jsem přesvědčený, že takovýhle nabídce by spousta těch dotyčných, dotčených rodin by o tom začala vážně uvažovat. My máme v přírodě inspiraci k tomu, jak se posychrovat proti rakovině, ještě další možnosti. Jo. Vemte si, že jsou velryby, které mají desítky tun. To je něco buněk. Teďka ty velryby žijou 200 let třeba. To je nějakýho času. Celou tu dobu ve všech těch buňkách může dojít k průšvihu, že tam vznikne mutace, která vyvolá nádorový bujení. Přesto ty velryby na rakovinu neumírají. Ve stovce, že jo, v raném mládí. Takže asi to mají nějak posychrovaný. Dneska už se ví jak, oni mají daleko důkladnější reparační systém poškození DNA. Sloni, tak tam toho není tolik, že jo, a mají nějaký hloupek 70 let na to, aby si vyvinuli rakovinu, ale nejsou doví jak na háklivý nerakovinu a zase. Mají tam systém, kde mají gen T53 několika desítkách kopií, my máme dvě, že jo, tam výjde. Rypoši lisí, který vydrží úplně všecko, jo. To jsou hlodavci, který by měli žít tak 7 let a jsou práce, který říkají, že možná vůbec nestárnou. Takže je. Takže můžeme těm potomkům nabídnout fyzickou zdatnost, sílu. Silný jako býka, právě tolik chytrý, jak se říká. Pokud tomu skotu kdysi dávno, před pár staletími, vypadlo z dědiční informace z genu pro myostatin 11 písmen genetického kódu, tak jsem z toho takový hovězí Schwarzenegger, jaký máme tam vpravo nahoře. Plemeno belgické modré. Ale občas se stane, což je tam vlevo, že se narodí děcko, který má takovouhle mutaci genu pro myostatin. Ne, nemá žádný problémy. Akorát je to pořádný pořez a má sílu obrovskou. A pokud se chcete živit třeba jako dráhový cyklista, jako Förstermann, že jo, z Německa, tak takováhle mutace vám jistě přijde vhod. Dokonce i to zvýšení mozku. My jsme se tady bavili neuroplasticita, mutace delta 32 CCR5, ale když se zvýší exprese genu NR2B v mozku vyšší, tak v těch IQ testech myších, jako je třeba to plavání v bazénu a hledání ty plošinky, tak mají tyhle ty myši z kmene, které se označují jako dubí, pětkrát lepší výsledky než obyčejní myši. Takže vidíme, že i tohle by šlo. Takže jednoho krásného dne se může stát, že budeme prostě do těch dětí investovat do jejich genového vylepšení. Ty děti budou odolnější, výkonnější, chytřejší, takže budou úspěšnější, budou vydělávat větší prachy taky asi a budou moct víc investovat do genového vylepšení svých dětí, ale to genové vylepšení se bude dědit, to znamená, ty děti zdědí to, co měli jejich rodiče, ale ještě jim tam rodiče přitlačí další vylepšení, takže se nám to tam bude hromadit z generace na generaci jako genetický kapitál. Což je situace, která nabízí několik scénářů. Já teďka tady představím dva scénáře. Přiznám se, že oba dva jsou extrémní. Co jsou dobré a co jsou špatné vlastnosti, jo? Taková bipolární porucha. Jestli jste to někdo zažil v blízkosti, tak víte, že s člověkem s bipolární poruchou není jednoduchý život. Jo. Znám příklad, kdy člověk s bipolární poruchou vybral rodinný úspory a nakoupil za všechny peníze, co měli, křišťálový lustry, protože v tom mániu mu to přišlo jako úžasný nápad. Jo. Rodině ne teda. A když dostanete depresi, tak to je špatný. Ale bipolární poruchu měl podle všeho Vincent van Gogh, Ernst Hemingway, Schubert.
tyhle ty lidi těžili z toho, že prožili v těch depresích hotový peklo a v tom mániu, v té manické fázi, byli schopni to přetavit do tvorby. Takže odstraňme, protože bipolární porucha jistě má genetický základ. Můžeme to najít a můžeme to opravit. Budeme mít svět možná bez bipolární poruchy, ale budeme mít svět bez Vincentu van Goghu, Ernestu Hemingwayu a Schubertu. Takže není to jednoduchý, ale jako je to správný, že takhle uvažujeme, že za všechno se platí. Já chci ukázat dva krajní scénáře, přičem chci zdůraznit, že bych si moc přál, aby ani jeden z nich nenastal. Ale souhlasím s tím, co říkají ti lidé, kteří říkají, je potřeba vést dialog s veřejností. Ta veřejnost je to úplně ukradený, co se teďka děje v genetice. Tam se pak děje revoluce. Jsme schopní dneska zasáhnout do dědiční informace tak, že se to bude dědit po generace a jsme schopní najednou my sami určovat svoji evoluci. To je opravdu klíčový moment. A tady je potřeba, aby ty lidi se probrali a začali se od tím zabývat. To znamená, když si tady představíme dva extrémní scénáře, možná to s náma trochu zaklepe a nevypaří se nám to z hlav a budeme o tom přemýšlet, což si myslím, že by jako výsledek této přednášky bylo úplně fantastický. Větší ambice nemá. Takže představují plán A na rozdělení lidstva. Jeden. V současné době máme většinu vlastností, neplatí to pro všechny, ale předpokládáme, že mají to normální rozdělení podle Gaussovy křivky. Prostě těch průměrných je nejvíc, těch nadprůměrných a podprůměrných je nejmíc. Ale teď jsme si říkali, že můžeme začít vylepšovat. A že to nebude jednoduchý, že to bude drahý, že to bude složitý a že to možná bude dělat jenom část lidí. Elita. A její děti budou ještě elitnější a její děti budou ještě elitnější. A najednou zjistíme, že tady máme jakousi malou skupinku elitu, genetickou, ale i společenskou, která se úplně odlišuje svýma vlastnostma od toho zbytku. Teď si představte, že několik generací investujete tvrdě do genového vylepšení. Teď tam máte tu slečnu nebo toho mladého muže doma, který mu je všechno ukradený a všechno má na háku. A ten si nabrnkne partnera z té nevylepšení půlky. Tak dobře, tak v první generaci budou heterozygoti, že jo? Tak ještě dejme tomu. Ale v té druhé, podle Mendla, už se nám to tam začne všelijak štěpit. A najednou se nám ten genetický kapitál začíná rozpadat pod rukama. Vážení, není nic jednoduššího, než tam postavit genetickou bariéru. Aby se ti vylepšení mohli rozmnožovat jenom s těmi vylepšenými a s těmi nevylepšenými nikoli. Dá se to udělat mnoha různými způsoby, šlo by to možná už dneska. A v té chvíli, zase tady jsou zoologové a odborníci, tak snad mě neproklejou, když použiju tu definici druhu, že jsou to navzájem se rozmnožující jedinci, ono to tak neplatí samozřejmě. Víme, že mezidruhový křížení existuje a vůbec není handicapující v řadě případů. Ale můžou se nám to lidstvo rozdělit na dva druhy, na tu elitu a ty nevylepšení. Vypadá to, že to je úsměvný, nic novýho pod sluncem to už tady bylo. Jo? Před 40 tisíci lety tady žili Homo sapiens, neandertálci, denisované a je ještě tam dole v Indonésii ty prckové, ty hobiti, že jo? A možná ještě někdo, o kom ještě nevíme. Jo? Jenomže tenkrát se to ještě mezi sebou míchalo, tenkrát tam ta bariéra nebyla. Takže evropská populace má 2% neandertálských genů a populace, které jsou, já nevím, takhle Papua Nová Guinea, tak mají 5% denisovanských genů, že jo, a říká se, že v evropské populaci, když jsme to pozbírali, tak seženeme 70% neandertálců geneticky. Takže nic novýho pod sluncem, ale bylo by to zajímavé v tom, že rozdíl mezi šimpanzem a homo sapiens geneticky není kdo ví jak propast. Když by se ty vylepšení sbíraly, tak by se mohly od sebe ty dva druhy člověka, reprodukčně oddělení, vzdálit natolik, že by ti nevylepšení možná mezi nima a těma vylepšenýma byl větší rozdíl, než je mezi náma a šimpanzem dneska.
jak by ti vylepšení koukali na ty nevylepšení. Byli by to pro ně ještě partneři. Šimpanzi dneska nikdo nedá volební právo ani občanský průkaz. Jak rychle by se tohleto nashromáždilo? Možná máme pocit, že by to trvalo stovky a stovky let. Jenom pro dokreslení. Jo. V roce 2017 dokázali molekulární genetici jedním vrzem, jedním zásahem v prasečích buňkách a v prasečím organismu zasáhnout na 62 místech na jedno. Takže to byl světový rekord a opájeli jsme se s ním do úterka tohoto týdne. Protože George Church publikoval práci, zatím je to na tom prepublikačním serveru, kde se povedlo u lidské buňky zasáhnout cíleně na 13 200 místech. Jestli na vás nezamrazilo, tak mě v úterý ráno, když jsem to četl, tak mě zamrazilo. Protože jsme během 2 let jsme řádově někde úplně jinde. Takže ten fofr může být dechberoucí. Tak, jestli si myslíte, že si u plánu B unifikace lidstva odpočine, obávám se, že ne. Takže mendelistický zákony, všichni víme, že jo, od jednoho rodiče dostanete jednu vlohu, od druhého druhou, spojíte to a rodiče se pak můžou po večeri hádat, pokud to dítě je, že to konzola to. Bohužel, nebo zaplať pánbů, občas Mendel neplatí, takže existuje technika, která dokáže zasáhnout do výdiční informace, a to technikou, která se anglicky označuje jako gene drive, a česky je to genový tak, že jo, Jardo, je to tak, správně. Jsem byl opravený teďka, protože jsem použil naprosto chybnou terminologii, jsem zjistil. A tam se to ředí jinak, nebo tam se to dědí jinak. Tam vlastně ano, ten jedinec dostane vlohu po vloze od každého rodiče. Ale pokud ta jedna technika je připravená tou technikou toho gene drive, tak ona vlastně přepíše tu druhou vlohu. To znamená, je to jako kdybyste si dali ve Wordu najdi a za mě. Jo? Takhle ta vloha tohle to umí. V té dědiční informaci, kde tenhle ten typ vlohy není, tak ona si najde přesně ten svůj protějšek nebo to příslušné místo a překopíruje se. Zjednodušeně řečeno. A tyhle ty vlohy se pak šíří řetězovou reakcí tou populací. Takže zatímco vlevo ten červený komár, tak vidíme, že se tam, to je klasická dědičnost na základě Mendelových zákonů, tak pokud je to připravený tou technikou toho genového tahu, tak vidíte, že se vám to tam prostě, že vám jich jenom přibývá. Byl udělaný takový experiment, kde se prostě tyhle ty komáři s tímhletím genem, připraveným genovým tahem, se vnesli do populace komárů, byli tam na začátku 1%, každý stejný komár nesl tuhletu vlohu. Po 10 generacích už tam byli jenom komáři s tohletou vlohou, už tam ty původní vůbec nebyly. 10 generací udělají komáři za příhodných podmínek za rok. My to nedokážeme 10 generací za rok, zaplať pámu, ale i tak to může být fofr. Takže nakonec to může být, pokud to geneticky vylepšované lidstvo dojde k závěru, že to vylepšení je prostě ve prospěch všech, protože co si budeme povídat? Na jedné straně si můžete říct dobře, tak ať jsme vylepšení my, ať jsou vylepšení naše děti, budeme se mít líp. Ale ona společnost může dojít k závěru, že když budou všichni vylepšení, tak ta společnost bude výkonnější. Převálcuje. Kdyby se Česko rozhodlo, že bude takhle celý vylepšený, tak převálcujeme Němce, Francouzi, Číňany, Američany, všechny Japonce, že za chvilku jsme číslo 1 ve světě. Takže se může stát, že to genetické, ta geneticky vylepšená populace prakticky převládne a jenom někde v nějakých getech nebo v nějakých refugiích budou přežívat ty chudáci, na který se nedostalo nebo který se z toho stáhli, protože se toho bojí. Takže to máme druhý scénář. Takže dovolím si to shrnout. Genové vylepšení dneska je prakticky možný, byť není úplně bezpečný. Ale v dohledné době bezpečný bude. Bude po něm poptávka. To doufám, že jsem vás přesvědčil. A vytvoří se nabídka. Jakmile bude poptávka, vytvoří se nabídka. To bylo i u dětí ze zkumavky.
Takže genovému vylepšení nebude možný zabránit a stane se všední realitou. Pardon. Takže jak to s tím lidstvem může dopadnout? Jo? Doufujeme, že to tak nedopadne. Jestli znáte film Gattaca, tak si to umíte představit. To je film natočený v roce 1997 a zobrazuje společnost, kde jsou si všichni rovní, ale někteří jsou si jaksi rovnější. A je to společnost, kde už značná část je geneticky vylepšena. Takže to se může lehko stát. A dovolím si citovat Denise Wakeleyho, který říká, doufej v to nejlepší, počítej s nejhorším a připrav se, že stejně budeš překvapen. A co by nás překvapit nemělo, je, že před třema týdnama byla publikovaná práce o takzvaný Hachimoji DNA. Hachi je 8 a moji je písmeno. To je DNA, která má 8 písmený genetický kód, má 4 klasické báze, adenin, cytosin, guanitiny, a má 4 syntetické báze. Takže za domácí úkol cestou domů si zkuste představit, jak by vypadalo geneticky vylepšené lidstvo, kde bychom nebyli omezeni jenom 4 písmeným genetickým kódem. Děkuju vám za pozornost.